Akorát, ty bláho. Akorát lidi. Tak. Je dobrá. Je dobrá. To ochutnám. Je to dobrý. Je to dobrý. Je 5.12. a 6.12. je grilovačka. Je to 5.12. 6.12. je grilovačka. A vy bych chtěl také přihlásit na ty kuchaře, vy by měl zájem. Ano, vy bych chtěl přihlásit na kuchaře, dělat ty saláty. Je bych chtěl někam přihlásit, bo to chtěl přihlásit na kuchaře, na brigádu, na kuchaře. Je bych chtěl na brigádu, mám zájem o práci, mám zájem o práci, mám zájem. Já bych chtěl udělat 120 litrový salát, rečetový salát, bych chtěl udělat rečetový salát 120 litrový. No, je to dobrý. Je to dobrý. Já bych měl zájem na brigádu, bych chtěl přihlásit na kuchaře, já bych chtěl přihlásit, to bych měl zájem, jo. Mě měl zájem na ty kuchaře, mám na ty kuchaře přihlásit tam, by dělat hospodě, restauraci, dělat ty rečetové saláty, bych chtěl dělat hospodě, restaurace, jo. Já bych měl zájem, měl to zájem. Kdyby to chtěl dělat restauraci, dělat. Je dobrý. Je to dobrý.